Přátelé, srdečně vás vítám na channelu, na kanálu Kliman Fishing. Hele, vypadá to, že jedeme na ryby. Respektive, my teď jedeme do porodnice. Teď můj princezničku jedeme do porodnice. A vzhledem k tomu, že já tomuto procesu nejsem nějak účasten, tak já půjdu na ryby. Jo. Tak já půjdu na chvilku na ryby. Tak to jsou takový ty chvilky, co se naskytnou, takže už se těším, doufám, že tam něco chytnu. Hele, mohl bych chytnout aspoň nějakou čudli, jo. Tyve, jak se to tady hoší? Jo. Jak to tady mají rozřazený, chlapci? Mám zelenou? Byla to zelená? Fakt? No tak držte palce, hele, ať něco přijde. Vzal jsem jako obyčejně plavačku, nějaký rohlíček jsem tam nakrájel a bude to fakt jenom chvilička, jo, pár náhozů, nevím, kolik tomu dáme, možná hoďku a tak, jo. Hele, je samozřejmě, kolik je, jeden stupeň nad nulou, je zima a tak jako všeobecně na prd počasí, ale tak jako mohlo by tam něco to, jo. Hele, zkusím tam nějak přejít naproti porodnici a někde to vymáchat, jo, tu plavanu. No hele, přátelé, máme na to úplně ideální vůz, protože pochopitelně tam se dá velice špatně zaparkovat. Takže na to mám ideální autíčko. Je to Toyota Pro Ace City Verso IV, což je takový malý bobík. Je to vlastně to samý, jako je Citroen Berlingo Peugeot e-Partner. To samý auto elektrický. Jo, určitě to poznáte, ten designový vzhled, jo. A je to docela zajímavý autíčko, ale abych řekl pravdu, tak spíše to čistě do města, jo. Elektromobil čistě do města. Má to 57 kW výkonu, což je nějakých 78 koníků. Docela jako jsem čekal, nebo pocitově bych řekl, že to má trošku víc. Pocitově bych řekl, že to má tak 100 koní. Protože ten elektromotor prostě táhne úplně od těch základních otáček, takže když to člověk sešlápne, tak to okamžitě jede, jo. Ne jak kdyby to byl prostě spalovací motor s tím výkonem, tak by to bylo samozřejmě hodně málo, jo. Ale tady je to naprosto dostatečný, ale teda spíš jenom do toho města, no, jak říkám. Protože maximálka je nějakých 135 km za hodinu nebo 136 km za hodinu. Což jako dá se s tím jet po dálnici, ale ta dynamika je velice slabá na dálnici a i spotřeba elektrické energie je na dálnici dost enormní a velice rychle vám to vycucne celou baterii. Jo. Takže na dálnici to není, je to na pojíždčky do města. Jo. Hele, baterka má, myslím, že 50 kWh kapacitu. Využitelná kapacita je, myslím, že 45 kWh. A mělo by to stačit na nějakých 260 km dojezdu. Jo. Ovšem nutno říct, že jenom v tom městě a jenom za hezkýho slunečního teplého počasí. Jo. Takhle, když já to nabiju úplně naplno v těch zimních pošmorných podmínkách, tak se mi tam, jo, zelená, vidíš, já neumím barvy, všichni na tady kecám, ty vole, a tak jako lepší je, abych zastavil, že jo, než abych jel na červenou. Ten za tebou má asi jiný názor. Myslím tě, ten za mnou, hele. No, takže, teď jsi mi přetrhla nit a já už nevím, o čem jsem mluvil. No, zajedu. Výkon, výdrž baterie, malé to. Výdrž baterie, no prostě to má nějakých, mělo by to mít maximální dojezd 260 km, ale realita v těch podmínkách je nějakých, nebo maximum, když to nabiju, tak tam mám nějakých 235, 240 a realita je podle mě kolem 200 km, jo. Vzhledem k tomu, že jsem to nabíjel nedávno, ještě jsem na to moc teda neujel a už tam mám jenom 118 km. Tak zdá se mi, že to ubejvá nějak hodně. Jo. Tady mám průměrnou
Zatím jsem s tím jezdil takový po pojíždky, jo, vždycky jenom pár kilometrů, a mám tady průměrnou spotřebu 35,4 kWh na 100 kilometrů, což je samozřejmě nesmysl úplný, jo, to je hodně. A ideální bylo, kdyby se dalo dostat na nějakých 15, jo, ale to si myslím, že to je docela dost nereální při těch podmínkách. Takže tak, no, jinak každopádně příjemný autíčko. Tak jeďte, hoši. Je to červená nebo zelená? U jaka? Modrá. Modrá? Modrá vlna. A... no prostě fajn auto, hele, do města, jo. Samozřejmě tenhle varianta je sedmimístná, má to dvě takový sedadla navíc v nákladovém prostoru zádu. A ty se dají samozřejmě vyndat a pak tam člověk získá docela slušný nákladový prostor. A je to takový jako, ani bych jako neřekl rodinný auto do města, jo, protože rodinný auto přeci jenom od rodinného auta se očekává nějaký širší využití, jo, třeba přijízdě na dálnici, na dovolenou a tak dále, což tohle to teda není, jo. Takže je to spíš na to ježdění ve městě. Spíš bych to viděl jako takový nějaký taxík, přepravník z letiště, jo, nebo něco takového, kde to využití bude kratší. No, no hele, za chvilku tam jsme. Těšíš se do porodnice? Strašně. Strašně? Jak vidíš. Ale ta hodlala, my jsme ji nepustili. No, ta hodlala. Cože si udělám? Jaký kolečko? Ne, tě přijdu před porodnici. To víš, že tě vyhodím před vrátkama. Kolik je vody? Hodně nebo málo? Hodně. To je na prd. No je to dost. Ne, dobrý. Co akorát krásně protočí. To chtěl nechat tam naproti, tam není místo, ty. Švejnu to tam. Jo, to je paráda s elektrickým autem. Cvak. Já nevím. Úplně, ať to z tebe nevyklepnu, Matouše. Studentky, ty se na tobě budou zaučovat. Jsme tady. Jsme tady, paní. Jo. Držím. A my na to jdeme, přátelé. My jdeme na to důležitý, a to je hlavně rybačka, že jo? Samozřejmě, hele, nějaký dítě, jo, ale rybačka. To je nejdůležitější, tady musím najít někde flek. Pak jsem rád, že mám tu ten elektromobil, jo, to je prostě paráda, člověk to pak nechá někde na modrý a je klid, jo. Kdežto, kdybych neměl elektromobil, tak celou píp. Tak cáluju pak, jo. Tak šup. Tady někde musíme zastavit. Přátelé. Ryby, nepočkaj. Tak. Tak jsem to nakonec píchnul přímo naproti. Kam půjdem? Asi tam na druhou stranu. Vody je hodně jak svině, podívejte na to. Nevím, jestli je hodně vody, nebo jestli to nábřežíčko tady je propadlý. Asi je spíš propadlý, hele. No,
Podívejte na ní, přátelé. Toyota Pro Ace City Electric. Electric. Městský kravál. Nemůže být. No v podstatě je to klasika. Není to v něčem příliš rozdílný od standardní spalovací verze. Hele, tady mám své krámy. A jdeme na to, přátelé, nabalíme se a jdeme na to. Začíná sněžit, super. Vezmeme si svůj klacík. A jdeme na to. Ale má to posuvné dveře s obou stran, myslím. A to je bezvadná věc. Tak, teď to zatvoříme. Jo, je to zatvorené. A jdeme na ně, přátelé. Jdeme na ně. Hele. Jsem zvědavý, jestli vůbec něco čapnu. Kurva. To mě všichni koukají na rezultat, jo. No tady se dá asi taky kudy dostat, ty. Ale nevím teda kam. Hele, parkomat. Nepotřebujeme. To máme zdarma. Je, přátelé. Doufám, že si ji tam nechají, aspoň hodinku. A bude, jo? Aspoň, aby nám to stačilo na nachytání nějakých ryb. Třeba do podělaný kravál. Já tak nemám rád to chytání v tom městě, ale... To je fakt jenom kravál. Tak to prvěli. Fakt jenom kravál. Počkej, tady to asi není? Nebo je to tady? Jo, myslím, že jo. Myslím, že je to tady. Tam na druhé straně je takový obchod s lodníma potřebama. Tam mají spoustu zajímavých věcí, jako bojky, lana plovoucí, lepidla na nafukovací kajaky a tak dále a tak podobně. A tady někdo kempinguje. Tak ti nevím, jestli mám blíž tady zkusit to tady v tom přístavišti. Nebo jít až na druhou stranu. Tyvo, nevím, ne? Tyvo, jakože nevím. Tady zase nejsou žádný schody dolů, tyvo, tam se člověk prostě nedostane. A tam k těm bramičkám tam se taky nedostanu, protože tam jsou zase nějaký ten zátaras. No. Tak fakt nevím, jako. Jo, člověče, to není tady, ten do prděle, to je úplně někde jinde. Ten obchod, jak jsem vám říkal, ten je v tom druhém přístavišti do prděle. To je pěkně blbý. No to je jedno. Já nemám čas, tak prostě tady půjdu někde, já to vyzkouším. Ty, doufám, že jsem si vzal telefon.
mi bude volat ta moje milá. Jo, mám. Dobrý, to mám. Jacht klub. Klub jacht. Další závora, všechna závora, vole. Jak hloď, zrestartoval se mi telefon. To je blbý. To jsme nechtěli. Ach jo. No. To je v prděli. A konečně jsem našel schody, jo. Protože tady je to všude taková regulace prostě strmá. Sice tam vidět, že tam někdo leze, ale já se nechci tak jako úplně zabít, jo. Takže zaplať pánbu za schody, přátelé. A teď ještě, no je to tady na hovno, jako co mám povídat. Já myslím, že jsem na tom druhým přístavišti, jo. A tam to vypadá trošku jinak, tam jsou takový schody, veliký, schody do vody a tak, jo. A tady to vypadá teda jinak, ale vzhledem tomu, že není absolutně týmy, tak to tam prostě začne máchat a je to, ale, jo. Takže takhle nějak, abyste jako věděli, jo. Hele, kacík. Tady můj, já si musím koupit, hele, ten z té hlava od Midi. Midi Match Black LTX a ona je poměrně veliká, jo. Hele, vešel jsem mi do toho i 15-kilový kapr, jo. Sice jsem to musel držet takhle obouma rukama, takhle jsem to musel držet, ale vešel se tam. Ale takový jako univerzální hlava, ale ona je přeci jenom dost jako těžká, jo. Takhle na tu jednu ruku i takhle, když to má jenom 2 metry, tak je dost těžká. Takže si budu muset koupit nějakou prostě menší, jo. Nějakou menší hlavičku. No. Samozřejmě budu si to muset prostě pořídit. No to se nedá sítit, hele. Jdu se zapsat, kde jsem vůbec. Nikde na Vltavě. A je to. Voda vypadá hnusně. Počasí je hnusný, fouká vítr jak silně. A je to takový rozčepejřený a pravděpodobně nic nechytíme, jo, ale za ten pokus to asi stojí, nebo možná ani nestojí, ale jsem prostě já, hle. Tak, hele, mám tam jako minule 4-gramový spáveček. Tady mám nějakou 15 kmen. 10 návazec, lehkej proutek mačkovej 3DVD, nebo lehkej, no, 30 gramovej, mohl by být lehčí, ale to je prostě tak, ale lepší to nebude už se mnou. Tak pojď spále, pojď. Takže co uděláme? Dáme tam. Tak já jsem si jeden rohlíček spařený. Myslím, že nám to dneska stačí. Jsme to s ním celý. Nám asi dneska stačí jako. Dáme kostičku. Pěkně do gumičky. Kurva zima. Pěkně do kostičky, do gumičky. Hloubku tam dám, hele, zatím. Já nevím, 1,50 m. Uvidím. Tady je samozřejmě hloubka hned z kraje, jo. Je prostě regulace a hloubka. No, to je možná 1,80 m, hele. Už je 1,80 m, to je pěkný sumec. Jo, to zkusím takhle proti větru. Jestli nám to potáhne vítr jak kráva. Takže dobrý, nahozeno. A teď už můžu jenom chodit, hele. Zdá se mi zatím, že to mám na dní. Vlastně ne, ale
Zdá se mi to, jo, ono to vlastně teče takhle dolů. Teď to asi teče dolů a jsem to měl asi nahodit na druhou stranu. Já myslel, že to potáhne vítr. Tak zatím netáhne. Houka je tam slušná, nás teda taky, takže mi to brzdí, jo, celou tu sestavu. Ale nevím, jestli tady vůbec nějaký, co to tam bylo, jako by to vázlo vodno, tyjo. Jako by to vázlo vodno, jo. To zkusíme nahodit dál tady. Jestli to vázne vodno, tak to vázne až návazcem. Což by bylo teda dobře vyvážený. Kudně, vzal jsem si vůbec provozní kapalinu. Jo, vzal, dobrý. Tyve, dneska jsou volby. Tak to je paráda. Se těším, tyve. Se těším, až se tam hodím. Jo, teče to dolů. Překvapivě, jako řeka. Sakra, tenhle to počasí mě sere, ty vole. Je takový jako hnusně, že ani ten vizuál z toho nemáte, jo, protože je prostě odporně hnusně. Tak ani ten vizuál. Je hnusná šeť. Zkrátka. Jo, tak jako čekal bych, že tady bude ty aspoň nějaký tlouč takhle u břehu. Ale podle mě budou spíš někde nějakých přítoků nebo něco. Nějakých překážek takhle v zimě. Nebudou asi lozit zrovna u těch. No to je jedno. Budou v tom přístavu všichni najetý. Pod molama, tak. No, tam jsem se nedostal. Tak si dám takovou klasiku na hlavním toku. Jo. Zero Fishing Classic. Nebo taky Climent Classics. Climent Classics. Climent Fishing Classics. Urva drát. Jo, teď už je to na dně. Ty vole, co to bylo? Nic to nebylo. Je to bez toho. Bez housky. Hajzlové rackové tamhle. Čumě, jestli ze mě něco nevypadne, jo. Ono nevypadne, hele. Trošku stáhnem hloubku. Na ten 1,20 m. Tram, ty já už se těším na nějaký normální počasí, tyhle. Jsem vůbec zvědavý, hele, kolikrát se dostanu na rybačku. Až se narodí matok, jo. Ty vole, já to má, teď mám takový práce, ty. Furt makám na koupelně, tam už mám hotovou podlahu, teď už mám hotovou i podlahu ve sprcháči, se sklonem. Včera jsem byl nakoupit nějaký věci na příčku mezi hajzlem, tak už mám všechno, asi se do toho dneska pustím. No a pak už jenom dlažby, obklady. Skřínku už máme nakoupenou, umyvadlovou, všechno máme. Tyhle máme toho fakt hodně. Tak pak už to dáme jenom všechno dokupy a koupelna snad bude brzo hotová, tyjo. Snad po roce, co jí dělám, tyjo. To peklo. Jak jsem zvědav, no. Pak se narodí Matouš, takže bude asi náročný. Tak nějak bych si to představoval, že to bude náročný. Tak doufám, že se utrhnu nějak, jo, na ryby.
jako dobrý je, že se narodí teď vlastně na konci ledna, na začátku února. A tak jakože přes tu zimu se to stihne nějak jakoby ustálit, jo. Což je dobře. Aspoň bychom si tam pak mohli vyšetřit nějaký čas na ty rybky z jara a pak dál, jo. Takže uvidíme. Já se samozřejmě budu snažit, hele, každou volnou chvilku zajít na rybičky. A neflákat to, jo. To je otázka, no, jak to dopadne. Tyve, to je hnus. Zaplepám mu za dobrou zimní bundu, přátelé. Že ten vítr je fakt nepříjemný, jako. Mám takový pocit, že jsem tady úplně zbytečně, tyhle. Takový zvláštní pocit, jo. Musím to hodit trošku dál. Maličko. Proutek zatím vypadá dobře. Je to sice taková žužla, jo, ale to prostě prej ty plavačkový brudy jsou. Mohl by být asi lehčí, to by mohl být vždycky, ale já myslím, že má něco kolem 200 gramů proutek. Což není úplně špatný, jo. To není úplně špatný. Nověk je 30, ale se širokou cívkou, která je skoro stejně široká jako 40. Má teda maličkou kapacitu. Teď jsem nedávno našel ještě jednu cívku náhradní, kovovou k tomu. Ale musím to prostě rozebrat. Rozebrat, vypláchnout tu starou vazelínu a dát tam jinou vazelínu, jo. Mám nakoupený vazelínky na navijáky speciální a oleje. A tady ten naviják už od začátku je prostě takový, jako mi přijde, že je to tam hodně utemovaný v tom, jo. Že tam někdo prostě fouknul haldu vazelíny a když se s tím točí, tak to má takovej tužší chod, jo. Což je prostě což je daný většinou tím, že buď to má velký převod, což tohle to nemá, a nebo to má, tyve, má to tady vůbec převod? 9 plus 1 kuličková ložisko a převod tady není, no. Ale nějak zvlášť veliký není, ale podle mě ten z výroby tam prostě nacpali vazelíny až do prdele, jo. Protože to má takový tuší chod, jako kdyby to bylo. Prostě to má tuší chod, ale už ho má jako od té doby, co jsem to koupil. Jo. Ale tak to musím vypláchnout a dám tam prostě odpovídající množství vazelíny na ty převody, tak jak se sluší a patří. Hlavně mám takovou lehčí vazelínku. A nebo respektive plastické mazivo, ne vazelínu. A snad to bude běhat lepší. Jo. Do kuličkových ložisek samozřejmě olejček a tak. No. To není blbej ten naviják, jo. Já jsem tenkrát, jsem se koupil na tu vláčku, tak mě sral hrozně, protože on má, podívejte na to, jak se tomu vaklá cívka ze strany na stranu, jo. Prostě na té středové osičce má asi 4 ložiska, ty takový prťavý ložiska, který mají samozřejmě nějaký vůle, celkově se to nasčítá, že to má takovýhle vakl, jo, šílený. Což jako, ono to víceméně ničemu nevadí, ale při té vláčce prostě jak táhnete nějakou silnou rotačku, jak je to zatížený, tak to prostě úplně se šuká ze strany na stranu a
to prostě není na vláčku, jo. Není to na vláčku ideál. No, ale na plavku dobrý. Grace. Ani nevím, kolik stál, byl levný, asi 15 stál nebo kolik. Ten aviák. Laciná šitka. Laciná šitka jako všecko, co mám, jo. Ale není potřeba mít nic drahýho, přehnaně. Ty vole, tak zatím ani ťukec, ty vole. Zatím ani šukec. Rulíček se krásně rozpadá. Nejlepší jsou na ty kostičky už takový jako polotuhý rohlíky, jo. A já vždycky dělám, že ten rohlík je fakt už jako úplně gumovej, tuhej. Tak jenom pustím vodu z kohoutku a jenom ho tak jako pod tu vodu takhle jako hodím, jenom úplně kratičce a hned ho dám do pytlíku, zavážu to a dám ho na takový 40 vteřin do mikrovlnky a on se úplně změkne. A pak si dám rovný prkínko, dám si tam nějakou distanc, aby se mi to nespláclo úplně na těsto, tak si tam dám distanc takovýma silnějšíma tuškama a zatížím krátce a je to hotovej spařený rohlík. Tyhle, co vás budu učit, jak se paří rohlík do prdele, to je primitivní, ne? To je primitivní. Ty vado, já si ještě vzpomínám, tenkrát, když jsem chodil ještě, když jsem začínal s takovou tu vážnější rybařinou, vždycky chytal na tom potoce, víceméně na Černopa, když jsem si pořídil papíry a začal jsem chodit na džbán, tak jsem měl takový teleskop od Shakespeareu, takový svítivě zelený teleskop. Tam jsem chodil a vždycky jsem dělal jsem ty rohlíčky, navlíkal jsem je na režnou nit, pak jsem je obaloval ve všech možných sračkách a vždycky pak jsem to vždycky ušmyk tu nit a teď jsem to vázal kolem toho, dělal jsem z toho jakoby rohlíkový bojlí. To byl hrozný oser, tyjo. Vůbec nechápu, že jsem se s ním mazal furt. Tenkrát jsem ještě nebyl jakový ty gumičky, jako jsou teď, tak jsem to navlíkal takhle přes nit, jako rohlíkáč. A jako obecně jsem na rohlíkový bojlí nikdy neměl žádný velký úspěchy, jo. Nejvíc úspěchu ever v kaprařině i ve feedru, takže vždycky prostě na kukuřici, jo. 2-3 bonduelky na vlas, hele, a to kapříkům fakt jako chutná, jo. Fakt, že jo. Hele, vůbec nic, ty vole. Vůbec nic, ani volíš, jo. Ani volí zenec. Jaro, chtělo by to první letošní rybu, tyjo. Si pomalu, každou chvíli si odvyknete prostě, odvyknete si rybám, jo. Na kanálu Climent Fishing, jo. Si řeknete, jo, kanál Climent Fishing, to je ten, jak tam není žádná ryba, jo. Jo. To jsem já prostě. Kůrně drát. Blbý je, že na tom není vůbec vidět, jo, na tom videu. Vůbec není vidět spálek, jo. Takový hloupý, tyhle, to bych nějak vymyslel. Budu chytat asi s bublinou, nebo co, tyhle. Musím začít chodit s krmením, ty, asi si udělám nějaký krmení s hlínou nebo něco takového, nějaký zimní krmení s nějakýma kontrastníma látkama, s hlínou a s nějakýma navoněnýma věcma. A vždycky, když takhle půjdu, tak jenom z pytlíčku si to takhle prohodím, ne? Asi jo, když tady tyhle, co tady je, ne? Čertý, tam je takový pás pěny, jo. Pás pěny, jo. Tak tyhle, tam je to láká, tam by to asi bylo dobrý v tom pásu. Taková utkvělá představa, ale spíš si bych řekl.
skvělá představa o pásu s pěnou. Vypadá jako možná by šel jinam, ale na jiný flek, jenom že ty vole tady jako to je furt jedno to samý, to je prostě regulace a hotovo, jako tady není nic extra jinýho. Je to nezajímavý. Tyhle to mi neříkej, že tam aspoň nějaká plotice tady není, ty u těch břehů nebo něco. Aspoň plotice, ty. Evidentně tady plný hovno. Ty vole, potápka, mi to chtěla vojet, ty jo. Padej. Potápka mi chtěla vojet splávek. Zima. Rohlíček už se rozpadá. A už spadnul. Už spadnul. Přátelé. Hele, já půjdu tady kousek dolejš. Kousek dolejš a bude. Je to vůbec dobrý, tyjo. No. Prostě rohlík, jo. Ano. Ta voda je docela čistá, jako. Šup. Měly by tady být nějaký tloušti, jo. Samozřejmě zlatá sázava. No tu zajedu co nevidět. Tam je to jistý. Tam jasně jsou ty tloušti. Tady je hovno. Oni tady taky budou, akorát budou někde zalezlí, ty ve. Někde budou nějakých výpustí a vpustí pod jezama asi v dírách naskádaný v nějakých hlubokých místech a tak jo. Tady asi u břehu těžko budou, ale prostě co mám dělat jako nemám čas na to někde lozit, ty ve. Tak prostě budou muset připadat ke mně, se nedá svítit, budou muset připadat sem. Ty vole. První rybka se mi vehementně vyhybá prostě. Tyjo, to je dobrá pramička, tyjo, to bych nesat, tyjo. To bych nesat, tyjo. Když šel ke dnu, jak se 100% jistotou. Tadá.
mi neříkej, že tam aspoň neodsasí nějaký cejnek, ty vole, nebo tice, nebo něco. Mi nepovědej, jo. Takový krásně rozmáčený rohlík. Chutnej. To jaký vlny, co je, ty vole. Tak nejadraný, ty vole. Teď bych nechtěl být na kajaku, ty vole. Byl pěkný hnus, ty vole. Fuj. Yeah. SMS, že by už. To bylo nějaký rychlý, ne? To bylo nějaký rychlý, hele. SMS, pak si vzpomněl na chudáka Járu. Aha, přední jsou 4 maminy. Takže prý mám chytat. Už to pomalu přestává bavit, ty vole. Musím stáhnout hloubku. Tyjo, co to je? Ježišmarja, klaciáš, ty. Já prostě chytnu vždycky klaciáše. Je to možný. Pojďte na to, a jaký pěkný, ty. Já jsem normálně, ty ve... Já jsem lovec klaciášů, ty, to není pravda. To není pravda, hele. Ale aspoň něco, ty, aspoň to něco málo, no. Lovec klaciášů, tyjo. Trošku stáhnu hloubku ještě. Zkusíme vyloženě takhle jako pod hladinu. No. Mám tam tak metr jenom. No. A uvidíme. To bude prostě vejš nad dnem a možná si toho všimnou lepší. Jo. I když pochybuju, tak prostě já ten pokus nic nedám. Jenom svůj čas, jenom svůj drahocenný čas. Fuj. To by bylo léto, tyjo. Hele, asi zajdu na tu plavanu, bych rád zašel i v létě, tyjo. Já na to vlastně říkám každou zimu a pak se na to vyseru, jo, ale chtěl bych taky na plavačku v létě. Už mám teď ten ten krásný kvacík. Tak to vyzkouším, jo. A pěkně s krmením a možná i na stoják s nějakým waglerem, hele. Aby to mohlo být docela zajímavý. Když je to takový neaktivní, no. Měl spíš na nějakou říčku a obejít to, no. Že by se člověk trošku aspoň hejbal, tyjo. Protože tohle to... Není úplně můj šálek kávy. Stát na místě a čumět prostě na posraný splávek, tyjo. Který se nehejbe, tyjo, a nedělá to vůbec nic. Jam taram taram. A to zhoupnu trošku dále. Jsem přeci jenom příliš blízko. Zhoupnu něco dále.
No. No Jaro, je to pěkně na píču. Je to pěkně na Pikachu, hele. Je horší, že tomu nevěřím, jo? Což je takový jako na prd. Jak mu je tomu člověk nevěří, tak je to obecně takový na hovno. A já si tomu teda jako nevěřím, jo, zrovna. Tady jsou nějaký bordely ale ve vodě, nějaký větve, klacky a tak. Jako čekal bych, že tady něco bude, no. U těch klaciášů. No, tady by něco možná bylo v létě, ale teď to je asi fakt stažený někde v hloubce nebo co. Čert ví. Zkusím pak ještě velkou hloubku a hodit to dál od břehu. Jako až pod tou regulací chytat. Jestli třeba něco. Ten proud je opravdu pomalu, samozřejmě to trošku zdržuje ten vítr, který to táhne jako proti. Ale jede to fakt pomalinku, ta řeka. Nic, ty vole. Vůbec nic. Absolutní hovno. Hovno. Zbluvím trošku dál. Pojďte se. Jsou smolný výpravy. Jsou pitomí smolný výpravy, tyjo. Co bych za to dal, kdybych mohl vidět pod tu vodu, tyjo. Bych viděl to nic, tyjo, co tady není. Tady není ani ryba. Se vsadím, tyjo. Si tam zkusím dát tu velkou hloubku a hodím to takhle daleko, takových 10-15 metrů od břehu. Dám tam třeba 3 metrovou hloubku. A uvidíme. Kdo z koho, hele. Prut na to mám, tak... Tak co? Tomu se neříká akční rybolov, tomuhle.
dám tomu větší hloubku prostě. Ty vole, to je velká hloubka. To je vlastně, já budu poprvé lovit s takovouhle hloubkou, jo, protože já jsem nikdy, ty vole, ty tam hloubku, ty vole, fakt jako jo, fakt tam mám hloubku. Velikou. Pojďte na to, ty jo. Vidíte tam ten splávek, až nahoře. Takových 2,5 metru určitě. Možná 3. Párkrát jsem takhle lovil třeba s těma váglerama, ale tam je to na hovno, že prostě se s tím blbě nahazuje, no. S tím, tím se taky nenahazuje nějak zvlášť dobře, tak schválně, jaká je tam hloubka. Tam by mělo být víc jak tohle. Jo. Už se to postavilo, ne? Nebo je to na dně? Klesá, klesá, stále klesá. Ale jo, vypadá to, že je tam ta hloubka. No. A jo, je. Je tam větší hloubka, než co jsem tam dal tady kousek od břehu. Sice to trvá, než to vyklesá na dno, ale je to tam. Tak schválně. Každá vlnka to potápí, protože prostě to víc méně reaguje, tak je to hluboko ta nástraha, těžká. Ale fízly, větraně na fízly, ty, co tam mají za motory, tam mají 2 motory, tam mají 2 nějaký 6válce. Kouknu, co to je za výkon, tyjo. To je hezký člunek, ten by se nám líbil na ryby. Co? Nějaká, to jsou, tyjo, to jsou snad 350ky. Ne, 350ky to nejsou. 200ky nějaký. Nějaký Mercury 6válce, 2 200kový. Takže 400 koníků, no to musí letět docela slušně. Ty, oni tam mají snad 3, ne? Ne, 2. Mají tam 2. To musí být solidní, myslím, že to jsou 200. 200 nebo 150, teď nevím, 300 nebo 400 koní. Ale jako ty vole, když to osolí, tak to musí být docela mazec. To je fičák takzvaný. Ty vole, to by se mi líbilo mít jednou takový ten klasický americký bass boat veliký, jo. A mít tam prostě třeba dva 350-koňový 8válcový motory. To by se mi líbilo, no. Přesuny na slapech 180 km za hodinu po vodě. To by se mi moc líbilo, by bylo moc jako pěkný. To bylo takový jako hezký. Hele, je to na dně, jo. Trošku je to na dně, maličko. To tam zaváskovaný. I když s mým štěstím bych ten bassboat pak někde roztřískal. A to je docela takový, jako když to člověk žene, těch 150, 180, tak je takový vabank, jo. Přijde nějaká špatná vlnka, udělá to prásku, jo. A je to. A je poprdeli. Měl bych tam panoptikse a vždycky bych
si našel, vyhlídnul bych si nějakou rybu a na tu bych zadřel, ty vole, jo? Prostě 100% jí chytil. Tak určitě. To bylo fajn. Tyhle, mám to na dně zaseklý. Mám to na dně. Musím to dát trošku dolů maličko. Trošku dolů. Ty vole, letí to pěkně, ty jo. Fakt pěkně to letí. Jako dá se s tím chytat, to je úplně jiná pavána, s tím malým prutem. S tím by mi to hned táhlo, nenahodil bych ani vzdáleně nějaké daleko, ani takhle s takovouhle hloubkou, jo, vůbec. Jako vůbec. Zima. Prstíky už mám ty jak pastelky. Jo, vůbec nic, vole. Vůbec, vole, nic, vole. Kurva, vole. Jo, tady už to plave docela dobře, už to tam není zaseklý. Ale výsledek je stále stejný, jo? Výsledek je stále nulovej. Tram, tará. Ty varo. Hnusný počasí, tralala, tralala, tralala. A je labutě, tyjo. To je v prdeli. Labutě, ty mě budou obtěžovat, já už to vidím. Může chutnat pečená labuť, tyjo. Je to někdo? Napište do komentářů. Jak chutná pečená labuť? Podle mě to musí být tuhý a hnusný. Se podívám, jak vošklý to jsou zvířata, ty. Tak to maso taky musí být tuhý a vošklý a hnusný. Fuj. I když tamhle ty tři jsou mladý, hele, to jsou mladý, ještě mají zbytky hnědýho peří.
takže teoreticky by mohlo být měkčí to masíčko, že jo? Napište do komentářů. Já už vysím. Vysím za dno. Bych mohl na houpačku, že jo, chytat. Vlastně. Co chytá na houpačku, jo? Vždycky táta chytal, ty. Pojďte na ně, jak jsou tam vyskládaní. Tři mladý, hele. To nemůže být tuhý, ty, když je takhle mladý to masíčko. To nemůže být vůbec tuhý. Musí být šťavnatý a čerstvý. Hele, jedna se oddělila od stáda. Počkej, já si vezmu pušku a bude se vidět. No, přátelé, hele. Vedení už mi volal, že prej už hotovo, jo. Takže... Že to vypadalo bledě dřív, ale... Takže se to dobře obrátilo a dobrý, jo. Takže běžím. Uvedení se to dobře obrátilo a u mě se to úplně posralo, protože se nedostal ani ťukec. Tak nějak vnitřně jsem to očekával a přesně jak jsem to očekával, tak se to taky stalo, jo. Takže nejsem jako překvapený zrovna. No, možná by to bylo lepší tady v přístavu, jo. Ale bohužel, no. Tive. Jo, mám tam baterky. Takže tak, no. Hele, to je, jako nečekal jsem od toho nic, je to lepší ale než dřepit v autě a čumě do blba, jo, takže to jako zase jo. No hele, takže jaký kratičký video, zase bohovně, jo, nezlobte se na mě za to, napište mi do komentářů, jaký jsem hovado, jo, a co si to dovoluju sem dávat takové videa. Ale prostě hele, rybačka je rybačka, no. Rybačka je rybačka. Ty prostě vám zmrzlý jak hovado, jo. No hele. Mějte se pěkně, přátelé, a zase příště, možná z nějaký malý říčky spíš, nebo ze Sázavy, kde jsou ryby. Tak čau. Ahoj.